I v době, kdy podle statistik každé druhé manželství v Česku končí rozvodem, jsou i dnes manželské páry, které by mohly jít příkladem. V Chrovské obřadní síni si po 60 letech znovu své ano řekli manželé Kopeckých, kteří tak v těchto krásných podzimních dnech oslavili svou diamantovou svatbu. Srdečně a upřímně vám přeji, aby vaše příští léta byla stejně dobrá, spokojená a hlavně plná radosti. Blahopřeji vám. Hodně štěstí a hlavně na zdraví. Můžete se také podepsat do města. Můžete rozumět. Teďka se budou vaši příbuzní podepisovat, jestli chcete.